Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's play kariéry manažera FIFA 25 za Real Madrid ve španělské La Lize. Vítám vás po úvodním díle, strašně moc vám děkuji za přízeň a podporu. No a dneska se vrhneme dále. Čeká nás pravděpodobně jeden velice zásadní přestup. Rozhodl jsem se uvolnit jednoho z top hráčů našeho klubu a poslat ho o dům dál, pokud na něj někdo bude mít dostatek peněz. A my následně budeme potom mít dostatek peněz a doplnit kádr vhodně na pozice, kde to třeba trošku potřebujeme, kde to třeba možná lehce skřípe. Takže uvidíme. Všechny vás tady ještě jednou vítám, zdravím, díky předem za pozornost, dejte like, pokud se vám video bude líbit, díky také za případný odběr nebo za členství, díky všem, moc si toho vážím a snad si letos společně kariéru v JFC užijeme. Díky ještě jednou všem a pojďme se na to vrhnout. Začínáme pohledem na tabulku, kde jsme po dvou zápasech na druhém místě. Máme za sebou ještě jedno ligové utkání proti Realu Valladolid, které skončilo remízou, bohužel. Takže druhé místo, ale zatím pouze dva zápasy. Atletico tady na čele, kdo tu sezónu nenačal dobře, je například Getafe, Villarreal a nebo Girona na poslední pozici zatím bez výhry. No a zde už je pohled na novou přepracovanou ligu mistrů, kde jsme vrženi do obrovitánské mega skupiny, mega ligy, super ligy, by se dalo nazvat, s hromadou dalších týmů. Nevím, jestli si na tenhle nový systém zvyknu, takže uvidíme. Čeká nás první zápas proti Stuttgartu, nepletuli se, tak uvidíme, jak se s nimi poradíme. Dále jsem mimo natáčení se pořádně vrhl do všech těch menů, pokusil jsem se tady trošku aklimatizovat, zvyknout si na ty předělané menu a novinky přidané do hry. A projel jsem celou taktiku, poupravil některé věci, připravil to, ať se zatím tady nezdržujeme, takže si vše podstatné řekneme a zmíníme za malý moment. Zapracoval jsem na taktikách, na hráčských úkolech, na těch nových hráčských rolích a tak dále. A budeme využívat tři hlavní taktiky, mezi kterými jde přepínat během hry přímo podle potřeby. S tím, že tohle bude naše, řekněme, standardní taktika. A pak jsem ještě udělal dvě jednoduše útočnou a obranou. A s tím, že útočná bude mít jakoby stejnou formaci, ale hráči budou mít ty co možná nejofenzivnější pokyny. Což budeme využívat, když bychom třeba prohrávali, bude se blížit konec zápasu na takový prostě trošku už bezhlavý útok. No a pak je tady naopak velice obrana formace, kdy se jeden hráč ze zálohy stáhne a posílí tu obranou řadu, budeme hrát v podstatě s pětkou, hráči budou mít defenzivní obrané hráčské role nastavené a uvidíme, jak to bude fungovat, to samozřejmě použijeme v případě, že bychom potřebovali udržet vedení a bránit. Takže takhle jednoduše jsem to zvolil a můžeme se podívat do té standardní, když si dáte upravit taktiku, tak tady potom lépe vidíte. Zvolil jsem prostě určité role pro určité pozice a na základě toho i budeme skautovat juniorské mladíky, na základě toho i budeme třeba pořizovat posily, aby nám seděli do té naší formace. Čím více plusek ten daný hráč má s tou hráčskou rolí, tím větší jakoby bonusy bude mít a více jakoby mu to vyhovuje. Takže nemáme to úplně u všech hráčů, ale pracuje se na tom. Vy to můžete poupravit tréninky, skrze tréninky, přes ty tréninkové režimy, učit hráče nové pozice, nové hráčské role, takže vše si snad časem sedne a velice se mi líbí. Jak jsem se do toho více hlouběji ponořil, tak se mi tahle novinka líbí, uvidíme dlouhodobě, jak to bude vypadat. Tak já jsem poupravil ty tréninkové režimy, respektive tu automatizaci, takže pokud budou mít hráči tu připravenost, tu zápasovou praxi nižší než 80, aktivuje se jim tréninkový režim zaměřený na výkon, budou více makat a pokud se tam dostanou, tak budou na té vyvážené automaticky. Pokud by někdo byl unavený a měl by kondici nižší než 30, tak se přehodí automaticky na tréninkový plán zaměřený na energii. Takže máme to pokryto nahoru dolů a tohle je super přídavek do hry. Všem jsem nastavil také plány rozvoje a když jsem se snažil zaměřit na to, co my budeme potřebovat, na to, co máme nastaveno v té taktice, takže podle těch rolí, které mají, jsem jim to nastavil. Někteří se naučí ty nové role, takže tam budou mít časem pluska. Vidíte, že vývoj role vpravo se bude zlepšovat a měli by se tam časem objevit pluska, až si ten hráč na tu roli zvykne.
No a někteří, kteří mají třeba jedno plusko, můžou mít dvě, takže všichni by se měli postupně naučit to, co po nich chci, takže to je super a nastavil jsem to jak pro juniorku, tak pro naše Ačko. No a dámy a pánové, zásadní nabídka, která nám přišla, Vinicius Junior, to je ten hráč, kterého jsem v úvodu zmiňoval, že ho budu chtít prodat a máme tady na něj dokonce dost výraznou nabídku, 186 milionů, ale podle našeho asistenta to je hodně pod cenou, můžeme mít 198 až 291, takže se pokusíme z Bayernu vylákat trošičku více financí a uvidíme, zdali kývnou. Máme ještě čas do konce přestupového okna, takže si myslím, že můžeme zkusit risknout, tam fouknout i trošku více. Bylo to nějakých 190 až 280, tak zkusme nějakých 256. Přece jenom je to jakoby jeden z nejlepších hráčů světa v současnosti. I když samozřejmě ty přestupové částky ve FIFA jsou trošku přehnané a ty hodnoty hráčů jsou přehnané oproti realitě. Ale pod cenou ho prostě prodávat nebudeme. Takže zkusme začít takto, jestli se urazí rovnou. OK. V podstatě to neposunuli vůbec, i když říkají, že jsou ochotní to zvednout. A tím pádem si myslím, že se asi nedomluvíme. Zkusme o 10 mega méně. Ale myslím si, že to asi neklapne. Ne. Takže Bayern nic. No a dále tu máme pár dalších nabídek, které odmítneme ale. A to je Arda Güler do Chelsea. A určitě ne. Ten má u nás budoucnost. Lukas Vázquez prozatím také. Uvidíme časem. Tam nám přišly dvě nabídky. Také z Celty Vigo. Také odmítám. Stáhl jsem také zpět naše juniorské skauty a vyslal je znovu s novými pokyny. Minule jsem to příliš neřešil, protože jsem úplně nechápal, jak to funguje. Stále si úplně nejsem jistý. Snad jsem to pochopil a vyslal jsem je hledat typově hráče, které my opět potřebujeme do té naší taktiky s rolemi, které nám budou sedět. A najmul jsem ještě třetího skauta Amerika, Chorvatsko, Brazílie a počkáme si na první report od nich. No a za pár dnů nám končí ten juniorský turnaj, takže se musíme vrhnout na semifinále. Čeká nás Real Sociedad, McDonald, Mosquera, Parker, German a Fran jdou do akce. Sakra, ty dresy nejsou úplně ideální. To se bude trošku motat, ale snad to zvládnem. Tady pozor, hnedka první akce a končí gólem. Tak to teda ne, hoši. Málem srovnáno, moc nechybělo, teďka pozor. Tady by se neměl offside počítat, už jsme za tou čarou. Ale tohle byla hrůzostrašná přihrávka, ještě do toho borec stačil plácnout před golmanem, ale ten už byl blízko. Tohle byla pěkná akce, na hranici offside asi, ale máme srovnáno. Pojď Mosquero! Je to tam, 2-1. A třetí gol, 45 sekund před koncem. To už vypadá dobře. Pozor tady ještě na tu akci. A možná protiútok. Střela z dálky. Ne, to se ještě bude rozehrávat sekundu před koncem. Neměl jsem střílet. Ale máme výhru. Paráda. Postupujeme do finále. A tady je ohodnocení našich borců. Máme tu i nějaké devítky dokonce. Mosquera a German Cordoba. Výborně, hoši. No a máme tady finále. Osasuna bude naším soupeřem a stejná sestava vletí do akce. To jsou ti naši nejnadějnější hráči. Taktiky budou asi různé, jak využít ty juniorské turnaje. Někde jsem naopak slyšel, že třeba je lepší na ty turnaje dávat ty jakoby vaše nejhorší hráče z té juniorky, aby se zlepšili. Někdo naopak volí tu taktiku jako já, že právě ty vaše nejnadějnější hráče do nich pošlete, aby se ještě zlepšili. Samozřejmě bude to chtít čas a testování, zjistit, jak moc si turnaje mají vliv, jak ovlivňují ten rozvoj, tady šance a hlavička končí velice mimo. Takže na to časem postupně všichni přijdeme. A zatím prostě volím takto tedy ty naše nejlepší borce a máme šanci se poprat do finále. Turnajů by mělo být několik během sezóny. To nebyl špatný pokus taky. Tak to
to byl nechtěný gol, dámy a pánové. Ten poslední centr. Ta gólová přihrávka nebyl centr, to byla střela, ale tak mocně mu nesedla, jak to pálil z voleje, že to byl centr. Zmátlo to úplně všechny a v pravý čas na pravém místě byl náš borec, který to potom napálil takřka do prázdne. Super. A je to 1-1, máme srovnáno střelou z dálky. Golman si s tímto bohužel neporadil. Když je ještě řeč o juniorech a juniorské akademii, tak bohužel je ve hře bug, kdy jsou špatně generovaní junioři. Já jsem se ještě nedíval, jak je to u našich. Musím na to myslet, nezapomenout na to a podívat se, ale že se takřka každý junior, kterého máte v akademii nebo které získáte, rodí v uvozovkách s úrovní hlavičkování 1. To je nejhorší možné úplně, které existuje. A prostě takový hráč, ať byste ho trénovali celou kariéru potom na hlavičkování, tak se nikdy nedostane aspoň do nějakých normálních hodnot. A myslím, že je tam několik atributů, které jsou tímhle ovlivněny, nejenom to hlavičkování. A uvidíme, kdy to opraví a doufejme, že když to opraví, že to nebude platit jenom pro nově rozjeté kariéry, ta oprava, bude to fungovat i do těch jakoby současných, ale samozřejmě už to asi neopraví ty hráče, které máte. No a máme tu posledních pár vteřin a je to 1-1, takže nevím, co se bude dít. Ještě pozor, ještě máme šanci, to je míč za obranu, nevyšlo to. Co teď? Prodloužení? A vypadá to, že ano. A je to minutka. A mohlo by to být velice rychle ukončeno. Ježišmarja. Nepovedlo se. Těsně vedle. 22 sekund do konce. A skvělý obraný zákrok Carvajala. Ještě máme ale příležitost druhého kopu. Rozehrajeme nakrátko. Moskvěřost tam zkusí procpat do 16. Tyčka! Ještě tady dělají trošku zmatky. 10 sekund. Prohraný hlavičkový souboj, ten borec byl obr. A tady je průser, protože tu jsou dva. To ještě stihnou zakončit. Nestihnou možná. Tak ještě drama. Tady v juniorském turnaji. Ježiš, a co je tohle? Ty vole, mám 2 sekundy. Gol. To jsou ty samostatné nájezdy, o kterých jste mluvili. Když to napsal první člověk, tak jsem si myslel, že si dělá srandu. A pak se ozvalo více lidí a napsal tu stejnou věc, tak jsem říkal, OK, tak to je asi pravda. Lobíček. Pozor, pozor, pozor. Náš golman nic nechytne. A věřím, že já dříve nebo později gol nedám. Zatím se daří. Chudáci golmani. No tak, běž po něm. Ty vole, to šlo přímo na něj, taková žabička pomalá. Ty, tyčka málem. Málem tyčka. No tak, teď to chytneš, kámo. Já ti věřím, věřím. Skoč tam. Co to je za nesmysl? Ti golmani vůbec nic nechytají. A já to mám vždycky. To už asi nebude počítat. Počítá se to ještě dobrý. Není to penalta, takže se to počítalo. To bude asi nekonečné. To bude nekonečné. To je masakr. Já mám na mále pokaždé, zatímco soupeř dá na... Já zkusím vyběhnout úplně brutálně. Zpátky do brány. Běž po něm. Já chci konec. Já chci konec. To bylo... To bylo... Jo. Chtěl jsem konec a je tady konec. Teď už musím rysnout jedině... Skopni ho. Skopni ho, běž po něm. Yes, yes. Ty vole. Já jsem vyběhl rychle. To jsem nechtěl. Tak dva góly už po sobě nechytnu. Chytl. To je jediná šance, jediná taktika. Vyběhnout s tím golmanem co nejrychleji. To je trošku směšné. To je trošku směšné. Jak to funguje? Zlaté penalty. Tak se uvidíme za pár let později, no. Jestli se tohle někdy dohraje. Oh! Asi dohraje. Běž, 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 běž. A je to tady. Prohráváme ve finále, bohužel. Po samostatných nájezdech.
7-8. Tak příště už na ně nikdy nesmí dojít a musím prostě vyhrát v základní hrací době, protože tohle je bez šance. Hráčem zápasu byl náš hráč, ale to nám je prd platné. No, strhla se nám tady bitka o Vini Juniora. Nečekal jsem, že těch nabídek bude tolik. Nabídka od Juventusu je však ale ještě horší. Jo, pozor! Ona je horší, plus je tam ale k dispozici Capram Turam. Pojďme zkusit to delegovat bez výměny. Začneme na nějakých 270 a neprodat za méně než 230 a uvidíme. No a máme tady výhru proti Las Palmas, ligové utkání, prosadil jsem Mbappé, který se nám vrací po zranění zpět do sestavy. No a dámy a pánové, máme tady přestupovou uzávěrku, tak budeme mít 10 hodin na to, abychom vše vyřešili. To jsem nečekal, že to přijde tak rychle. To bude velice náročné. Vyjednávání s Juventusem byla neúspěšná. To nám komplikuje situaci. No a dámy a pánové, tady už se díváme na potenciální další posilu. Levý kraj obrany potřebujeme posílit. A Andy Robertson by mohl být vhodný kandidát. Má 30 let, takže má dost zkušeností. Zároveň ale má ještě před sebou dost sezon, takže není úplně nejstarší. Cenově je celkem dostupný. Má dvě hvězdičky u ofenzivního křídelního obránce, což je role, kterou využíváme v našich taktikách. A atributově také velice, velice dobrý. Takže pojďme se na to zkusit vrhnout. Pojďme začít na té nižší hranici, kolem těch 47. Co na to řeknou? Nevím, kolik mu zbývá roku kontraktu. A OK, chtějí Alabu a 15 mega. Ne, odstraníme hráče a zkusíme tady znovu finance. Dejme 48, co nám na to řeknou. A chtějí 1% provizi z případného dalšího prodeje. OK, dobrá, tak si plácnem. Uvidíme, co hráč. Arne Slot odchází spokojen. Chtějí ve smlouvě mít výstupní klauzuly. A 119 milionů, což já myslím velice dobré, když by náhodou to někdo zaplatil, tak to beru takovou částku. Takže můžeme přijmout a tím pádem by i ty platové požadavky potom mohly být menší, vždycky když tam je výstupka. Tak by, ale musím já začít, no tak dobře, bere 140. Real Madrid, asi budou očekávat trošku více. Zkusme 170 a podpisák, kolik by si tak mohl představovat? Řekněme, že 500 tisíc a uvidíme. A budeme mít v den uzávěrky posilu. Je to tam. Spokojenost na obou stranách. Vítáme Andyho Robertsona v našem klubu. Jsou nějaké nové šustákovky, které myslím ve FC24 nebyly. Vypadá celkem realisticky, jak je to tak bylo, jak to bylo tak pokrčené. A to jen tak mimochodem takový detail. Tak, makáme Andy. Já myslím, že bude spokojen. No a hodinku před koncem přestupáku nám tady přichází nabídka od Tottenhamu na Edera Militia. A takhle pozdě před uzávěrkou už to určitě nebudeme přijímat. A uvidíme. Vypadá to, že nic dalšího se nám v přestupáku nestane a vše, co jsem měl tady v plánu uskutečnit, se bude muset uskutečnit v lednovém přestupáku, takže prozatím Vinicius zůstává u nás a odmítáme tuhle nabídku na Edera. No je to tady. Přestupové okno nám skončilo. Posílili jsme na tom postu, kde nám to nejvíce tlačilo. Tlačila nás tam bota a jinak zatím může být spokojenost, ale ještě mám nějaké plány, ale ty až tedy v příštím přestupáku. Největším přestupem tohoto přestupového okna je přestup Bremera do Manchester United za 108 milionů, potom Nico Williams, kterého jsem měl také v ledáčku, a sedl by nám, přestoupil do Itálie, do AC Milan a tady pár dalších přestupů, můžete se podívat, když tak si to stopnout, pokud vás tam něco vyloženě zásadně zaujme, a tady je náš přestup Andyho Robertsona. Eduardo Camavinga se nám naučil novou roli, kterou pro něj
potřebujeme pro naši taktiku, takže můžeme potvrdit. A má teďka dvě, které využíváme, jak defenzivní štít, tak běhavý záložník, což je paráda, protože obě využíváme, takže kdykoliv bude potřeba, můžeme ho použít. No a tady je Andy Robertson, naše nová posila, shodou okolností, obě posily pro náš tým v rámci tohoto přestupáku jsou z Liverpoolu, to jsem si uvědomil, až teď mi to docvaklo. Po Virgilovi i tady Andy Robertson, tak jsme trošku z Liverpoolu vatili. No a čeká nás ligová bitva proti Realu Betis. Napraskaný stadion, Mbappé zpět po zranění, ale ne v sestavě pro toto utkání. Mám vytvořeny, řekněme, dvě dvě skupiny, dvě formace. Zápas po zápase vždycky prohodím, ať nám ti hráči rotují. Samozřejmě Mbappé by měl být trošku výjimka, ten by měl hrát každý zápas, co může, ale to by bylo strašně komplikované potom, takhle jak jsem to nastavil, strašně dlouho mi trvalo tam všechno nastavit, ty taktiky, ty formace, udělat dvě jakoby ty skupiny s třemi pod taktikami a tak dále všechno. Takže věřím, že to bude OK, máme nabitý kádr a Endrick také potřebuje hrát. Takže tady je tady sestava. Robertson, Militão, Rüdiger, Vázquez, Ceballos, Modric, Tchouaméni, Brahim, Diaz, Endrick a tady ještě střídačka. No a můžeme se na to vrhnout, tady ještě v rychlosti sestava našeho soupeře. Takové trošku dresy a la Borussia Dortmund. Jdeme na to, dámy a pánové. Utkání může začít. Oh, nemůže začít? Co to je? Ne! Co to je? Proč je tam ta... To si děláte prdel! Co teď mám udělat, jako? To nechce zmizet. Já zkusím dát míč do autu. Jeden bug za druhým. V komentářích obrovské hejty na mě u videí, co jsem natáčel, když jsem si dovolil říct něco kritického nebo negativního k téhle hře od nějakých zarytých fanoušků EA. A to je prostě neskutečné. To prostě nevymyslíš. OK, tak ani restart zápasu nefunguje. Prostě se nám to tady úplně seklo. A to je průser, protože jediná jiná možnost je odsimulovat zbytek toho zápasu a ukončit to. Tak si proti Batisu nezahrajem. A je to další remíza. 1-1 bohužel. Brahim jediný autor branky. Ardugilar se nám přetrénoval na pravé křídlo, takže máme potvrzeno a teďka mu musíme ještě nastavit tréninkový plán na křídlo, aby se mu zlepšovala ta role. Tým týdne, kde se naši borci nedostali. Tak doufejme, že už si zahraju tedy alespoň proti Realu Sociedad další utkání. Pro jistotu nebudu dávat tu klasickou představovačku, jenom tu zrychlenou. Ne! To je zpátky! Ono je to zase zpátky! To snad není možné, je konec mého saveu? Nic nepomáhá. Simulace tady dopadla 1-1. Jedna remíza za druhou, bohužel. Tak dámy a pánové, doufejme, že po vypnutí hry a restartování počítače už budeme moci odehrát konečně další zápas. A tentokrát je to zápas Ligy mistrů proti Stuttgartu, takže vstupujeme do nové éry Ligy mistrů, přepracovaný systém Ligy mistrů. A uvidíme, jak to dopadne a vypadá to nadějně. Můžeme hrát konečně, paráda. Pojďme vstoupit tou správnou nohou do Ligy mistrů. Tady už ale pozor na křídle řídícího se Rydra, který tam hledá Demiroviče. Pozor na případný centr, ještě zpět Rydrovi, Lindav se tam uvolňuje. Undav, sorry. Eder raději takhle pošle na křídlo a míč se okamžitě vrací zpátky 16. A tam
Eder naštěstí zachraňuje. No, zatím... Ano, je tam skutečně zranění, tak ten nás zatím trápí v úvodu sezóny. Tak doufejme, že to nebude vážné. Tady už to smrdělo offsidem. A zatím Stuttgart velice dobrý vstup do utkání a máme s nimi velké problémy. Nemůžeme se vymanit z vlastní poloviny. Velice dobře si tam vybíhají z té druhé vlny na přihrávky. Dobře se tam uvolňují a tady je to skvělá střela. A Stuttgart jde do vedení, tak zatím nemáme velice povedený vstup do sezóny. Trápíme se v lize, celá řada remíz a v lize mistrů prohráváme. Zaslouženě prohráváme, protože soupeř hrál naprosto skvěle a krásná střela. 1-0 pro německého soupeře. Denis Undav se prosadil. Máme potvrzeno zranění Rodriga, to už asi nerozchodí, pokud to hra takhle graficky ukazuje. A bohužel asi offside. No a zraněný Rodrigo končí, nahradí ho unavený Arda Güler. Jiná možnost tuhle chvíli není. No a máme za sebou půl hodinky hry a my jsme se nedostali k bráně soupeře. Nehrajeme teď vůbec v pohodě, teď ale se tam dobře... Nabíhal Diaz a dostal včas přihrávku a mohlo by to být srovnání, ale skvělý zákrok Nibela. Ale to nás na trošičku probudí. Rohový kop, tam je Bellingham a také míří mimo. Jen tak dále, musíme se z toho trošku dostat. Vletět na ně. Ještě úplně, myslím, nenastal čas na nějaký bezhlavý útok. Věřím, že to zlepšíme. Tady dobře Rüdiger. Güler si tam ukazuje, tam úplně volný prostor pro Endrika. Neskutečná práce golmana soupeře, který zatím všechny naše pokusy chytá. Druhý poločas je tady, pojďme na ně vletět. V závěru prvního poločasu už se to zlepšovalo. Postupně tam dostaňme více do hráčů. Bellingham pod tlakem, ale tady se může uvolnit Tchouaméni. Teďka tam krajní hráči moc nechtějí zabíhat. I přes ten pokyn. Arda Güler. Ještě to dá dozadu. Vázquez. Ceballos by to mohl zkusit. Nebyl to špatný pokus, zelený byl zatím neprůstřelný. Ale vstupujeme do druhého poločasu dobře, tak jako jsme končili ten předchozí a to je další vyhraný hlavičkový souboj, alespoň v těch standardkách. Jsme ve vzduchu silní. No a dámy a pánové, přesouváme taktiku na tu ofenzivní, protože čas se krátí. Tady drobný oblouček do běhu na Vázquez, Arda Güler tam zkusí najít Endrika. Tam je prostor pro Bellinghama a ten je v obrovské šanci a je to gol. Srovnáváme na 1-1. Okamžitě po změně taktiky využíváme té větší ofenzívy a srovnáváme na 1-1. Byla dobrá souhra, Bellingham si tam dobře tělem odstavil toho hráče, uvolnil se tam, udělal pár kroků dopředu a překonal Nibela, který zatím chytal fantasticky tady. Už se nedokázal natáhnout čas a to je náš první gol v lize mistrů v této sezóně. Tam musí být golman a také tam byl. Aktivoval jsem střídání, bohužel neproběhlo. To je jedna z novinek v FC25, že v FC24 jste mohli při přerušení dát střídání ještě. A hra to ještě vzala v potaz, ale teďka pokud už jakoby je ještě přerušení, ale není taká scéna, tak už střídat nemůžete. Tak uvidíme, jestli se čerství hráči dostanou ještě na trávník. Tady trošičku chybička v rozehrávce soupeře, mohli bychom toho využít. Tam se teďka otevřel prostor na středu, přihrávka, tam je Endrik! A je to tam! V nastaveném čase Endrik, který měl být vystřídán, se prosazuje, takže je fajn, že k tomu střídání nedošlo, protože to je... Dokončení obratu v poslední možnou chvíli a obrovská radost. Výborně. Dobrá přihrávka, pěkně se tam zorientoval a
tváří tvář Golmanovi mu nedal šanci. Hendrikova velká radost. Je třeba s ním počítat. Hendrik Felipe Moreira de Souza. Jeho celé jméno. Posledních pár vteřin. Teď tady ještě získáme pár vteřin tím střídáním. Bohužel se uskutečnilo trošku později, ale jak jsem říkal, buďme rádi, že se uskutečnilo později. A teďka pojďme rychle nastavit tu obranu, ale už to není potřeba, protože tu máme konec a vstupujeme vítěznou nohou do Ligy mistrů. I když to s námi bylo vachrlaté a všelijaké, tak nakonec se to podařilo. Uf, fantazie, neskutečný zážitek, říká mladý Hendrik. Super výkon, jen pokračuj pěkně. Fede Valverde, zklamaný, že nehrál, neboj se. Rotace je důležitá, budeš hrát. OK. Tak v minulém ročníku jsme měli neustále, co to bylo? Něco s prstem na noze, nějaký palec zlomený mám pocit, bylo každé zranění. A vypadá to zatím, že všechna zranění, které jsem měl, budou také stejná. Pohmožděné rameno na 5 dnů, stejně jako měl Mbappé. Takže fajn, není to nic vážného. A konec trestu pro Modriče. 6. pozice tady v Lize mistrů pro nás. Sparta remizovala proti Red Bullu. To není Lipsko, to je Salzburg, nepletuli se, ano. Takže remíza pro Spartu, no a tady zbytek dost týmu ještě nehrálo a bude teprve hrát. Vypadá to, že nebude vůbec problém pracovat s těmi rolemi a přetrénovávat hráče. Zatím mi přijde, že strašně rychle se ty role učí, přetrénovávají, zlepšují. V podstatě jsme pár týdnů po startu sezóny a většina hráčů už je přetrénovaná, kde jsem potřeboval, někteří už mají 2+, a velice rychle se to sype. Uvidíme časem, jestli to je dobře nebo špatně. No a máme tu reporty našich juniorských scoutů, kteří už tedy by měli hledat hráče podle i těch hráčských rolí, které jsem jim zadal. Takže máme tady nejprve Brazílii. A už jsem přišel na to, kde se ukazuje potenciál, přehodili to. A minule jsem říkal, že to tady není. A je to tady, je to na pravé straně. Takže tohle je třeba také brát v potaz. A uvidíme. Tohle vypadá na pěkný rozptyl. Kleber Moraes. A pojďme s ním zkusit podepsat. A tady vypadá dobře Carlos Tavares. OK. On má možná dobrý overall, ale potenciál naprosto mizerný. Takže odmítneme. Francisco de Souza vypadá dobře, 72 až 94, můžeme to zkusit. Nevím, jestli tam je nějaké maximum, za chvilku tam budeme mít přetlak. V Chorvatsku tu máme 5 borců. A tady Kovačevič, Radko Kovačevič, 17, ale vypadá relativně slušně. A tady to je hruza, 43 až 59. Tak to fakt asi neklapne. A v Americe to vypadá na jednoho běhavého záložníka. 53, 71, 67 až 91 potenciál. Zkusíme ho podepsat. OK, tak se úplně zaseklo a zabagovalo celé menu. Vůbec nemůžu s tím nic dělat. Nejde se nikam přepnout. Nejde na nic kliknout. Nic nejde udělat. A nahoře tam mám jenom 3 záložky. A tam s tím způsobem se také nikam nejde dostat. Ani tímhle zrychleným menu se nikam nejde dostat. A určitě budeme muset vyslat do juniorského scouta hledat také nějakého golmana, protože jediného, kterého tady máme, je velice, velice špatný. Takže tam budeme potřebovat určitě někoho lepšího. Po Lize mistrů tady máme zpět La Ligu a je to prohra proti Espanyolu, i přesto, že soupeř měl vykartovaného hráče. Zatím v sezóně v Lize se vůbec nedaří. Tentokrát už výhra proti Deportivu Alaves, Brahim a Hendrik se opět prosadili. Mbappé je rád, že navzdory svému zranění se nedostal na druhou kolej a je rád, že může hrát. Super, jen tvrdě makej dále. Objevují se pochybnosti, zda dokáže Brahim nastupovat jako křídlo, opravdu to podle vás zvládne? Zatím to zvládne, mám dlouhodobě v plánu ho přesunout jako středního ofenzivního záložníka, ale prozatím se tam bude točit na tom levém křídle s Viniciusem, než to třeba v lednu nějak vyřešíme jinak. Pochválme ho, zatím předvádí dobré výkony, střílí góly, takže fajn. Vasquez se jeví jako vhodný kandidát na post ofenzivního křídelního obránce. Ano, na té pozici a s touto rolí nastupuje a zatím předvádí dobré výkony. Super. Je to tady, dámy a pánové. Velmi důležité utkání proti zatím skvěle hrajícímu Atletiku Madrid, které nás čeká. Ti zatím posledních 5 zápasů pouze výhry.
Bude to tvrdý oříšek. Ale pokud bychom je dokázali zdolat, tak by nás to mohlo nasměrovat na správnou cestu a trošku zlepšit naše výkony a morálku v týmu. Protože v lize nám to zatím moc nevychází teda. Tohle bude mega utkání. Tady jde o mnohé, nejenom o 3 body. Maximální výkon, maximální soustředění. Kluci už vstupují na trávník. Tady sestava domácích. Oblak Vice, Lenormand a Spilicueta. Lino Lemar, Depol, Llorente. Gallagher, Alvarez. A na hrotu samozřejmě Antoine Griezmann. Nahuel Molina, kterého jsme měli v FC24 v kariéře, nepletuli se. No a naše sestava pro toto utkání. Mbappé připravený, natěšený. A prosím, nezasekni se, obrazovko. Uf, už to vypadalo krátce, že se to stane. Tady Mbappé. Jdeme na to, dámy a pánové. Utkání může začít. Velké derby. Carvajal. Vrací zpět na střed. Kamavinga předává Bellinghamovi. Ten už zkusí hned hledat Mbappého. A raději opatrně s klidem. Mbappé zkusí z dálky, ale dobře. Ten tečovaný míč málem nepříjemně pozlobil golmana. A tady POV kamera, chystání míče na rohový kop. A míč jde na blížší tyč, ale tam to bylo pokryto. Ještě Alaba. Tam je z kraje 16 Bellingham, který tam zkusí zatáhnout ten balon. Není tam ale úplně prostor. Hlavička na Mbappého a ten tam teďka přeletěl přes něj ten hráč. Ještě tady Van Dijk bojuje, aby udržel ten míč. Carvajal se tady dobře teďka uvolnil, ale míč jde přímo Oblakovi do náruče. Griezmann. Ty vole! Tak to by byl gól sezóny, kdyby to padlo. Neskutečná střela, tuším, že to snad trefil Scheitli. A skončilo to na tyči. Van Dijk mu nestíhal vůbec v tom sprinterském souboji. Mbappé. Vyzývá tam spoluhráče na záběh a to se povedlo a tohle bylo těžké zakončení Bellinghama. A je to gól, kterým se dostáváme do vedení. Nedáš, dostaneš. Trocha štěstí, skvělá Griezmannova trefa skončila na brankové konstrukci, ale z protiútoku jsme udeřili my. V takovýchhle situacích, v takovýchhle zápasech prostě každička maličkost může rozhodovat. Každá nevyužitá šance. A my jsme tu svou tentokrát využili. Paráda, paráda, ale do konce zápasu daleko. Jude Bellingham. Na opačné straně barikády Gallagher. Také zajímavý souboj. Lemar, Depol. Pěkný pas, okamžitě hledá na Gallaghera, tam máme hromadu hráčů soupeře a to byla skvělá přihrávka, ještě bude asi přihrávat. Počkal si skvěle, nebude přihrávat, máme srovnáno okamžitě po našem gólu 1-1. To byla blesková akce. A slavíš, nebo ses tam nějak zasekl do té sítě? No. Udělal to chytře, počkal si, nespěchal. Poslal mě na párek. Nechápu, proč má Van Dijk zase 24, měnil jsem mu to na 4, bylo to všechno potvrzeno, uloženo, teď má zase 24. Ta hra si někdy dělá, co chce. 1-1, tak 2 góly už mohli diváci vidět. A znovu tam zabíhá za obranu náš hráč a je to další gól, 2-1. Tak to je neuvěřitelná přestřelka, kterou teď můžou diváci sledovat. Fede Valverde se nám prosadil a byl to Mbappé, který ho tam poslal. Tak to za obranu. Tak to byly snad 3 góly během 5 minut, ani ne možná. A to máme kus zápasu před sebou.
Oblak musí lovit míč ze sítě, 2-1. Tak i my tedy bleskově reagujeme na jejich gol. Tohle asi nebude utkání obran a golmanů. Protože tady už se opět řítí další nebezpečná akce. Depol tam prochází. To smrdí golem, to smrdí golem. Zblokovaná střela, výborně. A tady jsme nestihli s Kluzem vyřešit tu situaci, tady se zase úplně otevřela obrana. Vůbec si ti obránci nepokrývají ty hráče ani ty prostory, které by měli. Nechávají tam úplně volné ty borce. Alvarez, dobře tam Virgil vystoupil, teďka jsme sevření a výborně Mendy to stihl ještě sklepnout. Valverde mu ale ten míč odskočil při tom, při té snaze si to zpracovat a můžeme tady jít do protiútoku. Junior Vinicius, Mbappé zkusí z dálky a Oblak předvedl své kvality. Pozor tady na tu situaci, Lemar už se řídí do šestnáctky. Na poprvé to tam nepropasíroval a ani na podruhé přes Alabu neprojde. Tam máme úplně volno na středu, ale ten centr byl slaboučký a neprošlo to. Kam jsme potřebovali, Lino tady dobře, nachází Gallaghera na středu, to je nebezpečná dvojice tady. Tak jsme ho zdvojili, pojďme se zatáhnout. Ale tady skvělá přihrávka, Llorente pálí a z úhlu prostřeluje našeho golmana. Bohužel. Skvělá akce. A tady ještě jednou. Tohle by měl golman chytat takhle z úhlu, když má úhel pokrytý. Další nebezpečí! A třetí gol to nebude. Tentokrát Courtois pokryl tuhle akci. Frimpong je do akce. Další z hráčů, které mám případně vyhlídnuté. Umí hrát na pravé straně, vepředu i vzadu. Já bych si ho představoval spíše té obraně. Tady dobře Fede zabojoval. A skvělé defenzíva. Tuším, že tam Kamavinga také zapracoval, Vinicius Junior už si tam nabíhal, ale bylo to trošku pozdě na můj vkus. Mbappé tam zkusí najít na druhé straně Ardu Gillera. Tomu utíká ten balón, ještě to stihne přeposlat Mbappému, tento šoupnul. Bude gol platit? Bude gol platit? Vypadá to, že nám gol platí, dámy a pánové. Já jsem se bál nějakého offsideu při tom odrazu od golmana. To často takhle na první pohled v tom zmatku člověk nepochytí, ale je to tam. Dobrá spolupráce Ardy Gillera s Mbappem a nakonec dorážky gol na 3-2, tak přestřelka pokračuje a opět vedení na naší straně, 20 minut do konce. My zkusme, dámy a pánové, změnit taktiku a formaci na tu defenzivní. Jeden z těch středních záložníků se zatáhne do té obranné linie a celkově hráči budou mít mnohem defenzivnější pokyny. Čas utkání se chýlí ke konci a myslím, že nastal čas. Tady už jsem chtěl říct chybička při rozehrávce, ale nedokázal jsem zastavit ten balon. Tady prohraný souboj, ale výborně Bellingham. Jsme mnohem hlouběji a je to znát. Teď to potřebujeme ubránit, 10 minut do konce, budou teď útočit a obléhat naší bránu. Pěkný oblouček, tam je úplně nepokrytý borec a Courtois chytá. Fuf. Rohový kop, takže nebezpečí pokračuje. Nevyskočil vůbec ten hráč do toho souboje. Ty vole, Mendy obránu balón. Ale naštěstí to nevyřešil ten borec moc dobře. Skvěle teď Bellingham na Valverdeho a my už teďka potřebujeme hlavně udržet ten míč pod kontrolou. Vini to zkusí předkopnout a zatáhnout někde k rohovému praporku. Posledních pár vteřinek, ještě míč do vápna, Oblak ho lapil, ale rozhodčí, jestli slyším dobře, ukončil zápas a vítězíme. V madridském derby proti Atletiku 3-2, krásný zápas. Velká přestřelka. Ale důležité vítězství po trošku nemastných neslaných výkonech v lize, hlavně výsledcích. Je to důležité vítězství proti velkému soupeři. Yes!
No a dámy a pánové, tak to vypadá tabulka La Ligy po 8 odehraných zápasech. Na čele právě Atletico, pro které to byla první prohra v sezóně. Tak to je o to důležitější. Přesto jsou ustřelení na čele o 3 body před Barcelonou. My jsme napříč se třetí, bohužel už 4 ztráty z 8 zápasů. To není moc dobré. No a za námi Getafe, Real Sociedad například. A na opačném konci 3 bodíky pouze Villarreal. Ani jedna jediná výhra. Mbappé se stal hráčem utkání, gratulujeme mu a pro dnešek se budu loučit. Já vám děkuji za pozornost, díky moc za vaši přízeň, hoďte like, pokud se vám video líbilo, pište, co říkáte na posily, co říkáte na vstup do sezóny, co říkáte na tu přepracovanou Ligu mistrů, jestli se vám líbí ten nový formát, nebo byste chtěli zpátky ten klasický původní. Dejte vědět, díky za každé komenty, za odběry nebo za členství a uvidíme se příště u dalšího dílu. Naviděnou. Naslyšenou. Tak to byla jízda. Snad jste se bavili, já doufám, že ano. Díky za pozornost a mrkněte i na další videa, která vás třeba také zaujmou. Playlist série, pokud nějaký je, najdete na levé straně obrazovky. No a díky moc každému, kdo by klikl na odběr. Najdete ho uprostřed. Díky.